Přátelé, dobrý večer. Je úterý 19.4. 2022, 23, 25 hodin. Pokračujeme v Trhově do sídla, ne do sídla, do hrobky tady. Trhovská krypta. Abychom teda abychom rozřešili spor Ali Bakaru a těch druhých, jak se jmenují. Alibakar a Luraxol. První kupec Logan Koprit. Jen chvilku, Loktarno. Dozvěděl jsem se, že jsi dostal pověření od šlechtické rodiny vstoupit do hrobky a něco tam získat. Nemám námitek, ta hrobka je bolavé místo už dost dlouho a jestli s tím někdo něco může udělat, jsem si jist, že jsi to právě ty. Ale obávám se toho, co můžeš najít. Ten nákrčník patří pro otci těch dvou rodin a každá si na ně dělá nárok, jako by byl její. Může to skončit jedině krve prolitím. Nemohu ti nabídnout zlato těch šlechticů, ale ve jménu míru tě žádám, abys mi přinesl ten nákrčník, až ho najdeš. Nebudu tě nutit, ačkoliv možná to není tak zlé, jak se obávám. Rozhodni se podle svého svědomí. Já si musím tady otevřít ještě své poznámky. Tak. Kostlivci. Já jsem to vzal. Jo. Dobrý. Tohle je vyřešený. Já se tady musím podívat. Promazávám si ty questy, víme. To je Brinlo, to je pryč. Na některé ty questy si nepamatuju, jsem je nedělal tolikrát. Tak, přeskládat to. Jo, pokud děláme Kangaxe. Pokusíme se udělat Kangaxe. Jo, tohle toto je Stronghold, takže pryč, to nedáme. Nalia. Třeba pak. Teďka ne. No, už se to krátí. Dobrý, tak. Ano, mám ten nákrčník, vezmi si ho, už nechci s těmi rodinami nic mít. On se nás ptá, zdravím tě, Loktarno, jak to jde s tou záležitostí v hrobce, přinesli si mi ten nákrčník, abych mohl ukončit spor Luraxolu a Alibakaru. Díky, tady máš odměnu. Vím, že to není tolik, kolik bys si dostal od těch rodin, ale přesto udělal si správnou věc. Díky mnohokrát. Tak, kolik mám reputaci?
To tady je. Někde to tady je. Hrdinská tady, na to mám již, že na to hrdinská 20. Dobrý. No, to by bylo teda asi to hlavní z druhé kapitoly. Tak. Mrkneme ještě sem. Tohle to je nový quest, no. Zdravím, Nero, rád tě vidím, ale jsem překvapený, že nečekáš rovnou v táboře. Ano, pokračuj. Neměla jsi mi naučit tak mnoho, mimořádný talent může být takové prokletí. Aha, no tak já ti pomůžu dostat se přes ty ochrany. Neláká mě přestala cestovat s mágem, který nemá kontrolu nad svými kouzly. Nebylo by rozumnější pomocí z rozumné vzdálenosti a prokletí mi ho rodu opět udeřilo. Nic proti níře, pouze faktická poznámka. Ne, právě ty s tebou cestovat nechci. Já to dělat nechci, tady ten quest. Jdem po staru. Jo, to Kangaxovo tělo, že jo. Tak. Přístavní čtvrť. Tady. Teďka chci dělat prostě Kangaxe. Zkusit to. Aha. Takže přece tam byla past, tak ho necháme hledat díl. No. Jon Jonsson at your service. Oh, I can do that. You got it. Tak, tady uděláme pořádek bleskově. No. I'm most pleased with the efforts this party is making. I'm proud to be a part of it.
Nic moc tady, že? Víko Sarková, kdy odsunul lehce i navzdory strážným ruinám a varování. Uvnitř je zlatá lepka, když si pokusíš sebrat, pohne se. Dotýká se lepky a její oči zazáří témným světlem a začíná mluvit. Konečně. Vrací se mi vědomí. Kdo jsi? Kdo mne to vzbudil? Mé jméno je Loktarna. Loktarna, máš štěstí, potřebuji tvoji pomoc. Pomož mi a já se ti velmi dobře odměním. Kdo jsi? Co se ti stalo? Jsem Kangas a jsem prokletý, jsem mrtvý a nejsem mrtvý, jsem prokletý, krutý mi je přátel a na věčnost polapen v této hrobce. Jsem prokletý k osudu horšímu než je smrt, ale prokletí může být zlomeno, svou pomocí mohu zase žít, trpím tak dlouho, pomůžeš mi? Udělám, co budu moci. Ďáblové, co mi tu udělali, roztrhali mé tělo na tři části a ty rozdělili a ukryli. Musí zbývající dvě části najít a dát mi tak možnost nabrat znovu smrtelnou podobu. Kde mám hledat ty části? To nevím, ale budu poschován ve městě v hrobkách, jako je tato. Přines mi paže, nohy a i tělo. Dobře, tvou snad odměním. Teď si jíš, ale pospěš. Najdi ty části a přines je. Tak to zkusíme. Tak, chrámová čtvrť, o tom už víme, že to tam je. Vyřešeno. Tak šmatlíte. How may I assist? I'm still here. Yes. What would you like? Whatever you want. Tak. Neříkám, že to dáme, ale zkusíme to. Samotně mě to zajímá, jak to bude vypadat. Stand ready. Aye, as you wish. Talk. What is it now? Very well. Tak jo, jdem na to. What? Is there a griffin about? Aye. Something you need?
I shall go forth at your command. Point the sword, and I shall strike. I can hear you well. I hear you well enough. I'm waiting. I'll aid you if I can. I stand amongst the righteous. The group needs you. Don't yell. I can hear you just fine. At your talk. Order. Zase nepamatuju, co to dělá, počkej. Jo. Povoláme zvířata. To by bylo. Ještě přehážeme šípy. Šípy plus 2. Tak. Point the sword and I shall strike. Dobrý, a smrtelný pach projí vymi nozdry, zatímco se odsouvá výkop, pocit dokonale čisté a zlé síly vyzařuje ze 4 zlatých kostí, které leží uvnitř, 2 zlaté paže, 2 zlaté nohy, zlaté kostry. V tom okolo sebe ucítíš zázavan kouzelného větru a před tebou se zmotní stvůra. Dlouho zde trpím, kdo jsi, že máš takovou odvahu hledat tělo Kangaxe? Zlo bylo roztráno na 3 části a ty byly uschovány. Tisíce let se střežím jednu část před těmi, co chtějí následovat temnotu. Máš smůlu, ale právě proto teď přišla tvá smrt. Aha, výborně. Tak, odhalit. Tak to bylo rychlý. To bylo hodně rychlý. Když se dotkneš kostí, zmocní se tě pocit nevolnosti a strachu. Zakrývajíc si ruce rychle ukládáš paže a nohy do tlumoku. Sarkofág je už prázdný. No dobrý. Tak to bylo easy. Asi jsme fakt silní hodně už, no. Nestěl ani hovno, to ti zastavuje čas a takový srandy. Dobrý.
Kolik jsme dostali za Kangaxe mimochodem? 22 tisíc, jo. Jan a pak Anomen. A to jsem ještě nezačaroval žálm, vlastně na to jsem zapomněl, protože on se zhmotnil jinde, že jsem mu tam zabíral místo před tím sarkofágem. Tak. A my chceme do tady. Mrknem, tady to všechno zkontrolujeme. No tak tam došmatlete. Počkej. Jan Jansson? Yes, yes. A standard tactic, that. Tak odhaluje. Vrně. Pastěný celý jak svině, to je. Yes, yes. A standard tactic, that. Nevarně. Takže. I stand ready, as you wish. What is it now? Very well. I'm still. You've thought this through. If you say so. How may I assist? Fair enough, my friend. Tak. Počkej, takhle. You have a... So be it. Dobrý. Takže druhý kolo buffů. I am yours to direct, my friend. Point the sword, and I shall strike. I? Something you need? I am yours to command. Don't yell. I can hear you just fine. I hear you well enough. I can hear you well enough. Jan Jansson at your service. I stand amongst the righteous. I'll aid you if I can. The group needs me? Pardon, turnip reflex. You need my skills, I see. Tak. Ale Gar už nic nemá, teď to začne být zajímavý zase s Anomenem. Sound like Golodon.
Tak. Dobrý. Odra smrt to taky je podstatný. Já tomu dáme pro jistotu. Dobrý. Dobrý, obrana harmonie. Tak. Já tu neviditelnost mu ještě dáme. Tak, jdem na to. Jak se blížíš k sarkofágu, padá na tvé tíživý pocit, výkon vypadá opravdu těžce, ale myslím, že kdyby si chtěl, mohneš s ním. Jako toho ještě těžký výkon unikající hnilovní puchtě téměř udusí, k svému překvapení nacházíš mířen pozlacené torzo kostlivce, náhle se zvedá na náraz energie, aby to zložívá. Do prdele. Nothing to it. Don't. Yes, yes. A standard tactic that. What is it? Tak, vyvolej tady ty šuliny. Počkej, kde to je? Tady. How may I assist? I stand by as you wish. I'm very well. Je hloupé poslat Kanga, se on nikdy neocení tvých služeb. O čem to mluvíš? To je jedno, tvůj úkol zde končí, nebudu vše vyklad blbým dobrodruhům, kteří obnovili naši zhoubu, idioti. To jako bylo ono? Aha, vyřešeno. Aha, aha, aha. Tak to je mnohem rychlejší než smysl. Když se to dotýká, se právě taková slabost a beznaděj, že padáš na kolena. Velmi opatrně se ti nakonec povede zkusem látky uložit to do tlumoku. Super. Tak, tohle, dobrý. No a jdeme ho teda vyřešit. Je to tady, jak se tady leze nahoru. Tady. No a do třetice všeho dobrého i zlého. Čas 29. A to byl přístav, jo. Tak. Jdem to vyřešit, takže on se objevuje tady.
Tak to taky musíme podle toho poskládat. Jsi stoupni dozadu. To jsme se tady luxusně zablokovali. With all speed, comrade, I shall for honor and glory. My service and my life. Dobrý. Máme trošku blíž k sobě, tak. Jedem další kolo. Poslední už. Zkusíme položit pas. Vidíme, co to udělá, já to moc nepoužívám, ale prej, to je dobrý. Tak. Ne. Posílení svatou mocí. Co se mu stalo? What? Is there a griffin about? Nevím, co se stalo teď, ale OK. Tak. Sobě. Dej si. Proč, co moje? Nechápu. Something you need? Point the sword and I shall strike. Yeah. You so be it. What? What about? Proč se mu ubírá furt to zdraví? Yes, I await your order. I stand ready. I hear you well enough. How may? Very well. I stand amongst the righteous. Don't yell. I can hear you just fine. At your order. Full counter. Jarl Jonsson at your service. What is it now? I shall go forth at your command. You need my skills, I see. Here you are. Point the sword. I shall strike. Nobody. Vyřešeno. Tak, konečně Loktarna máš, mám ty části, paže, nohy, tělo, jsem kompletní, umístí ty kusy do hrobky, blázni, mě nemohli zničit. Do prdele. Jdeš tam. Jsi blázen, smrt bude pršet na okolí a Kangax všechno zničí.
ale neznepokojuj se, za mé vysvobození tě odmění, budeš mít výsadu, zemří sladkou bolestí a mou vlastní rukou. Ale. A do prdele. No, ano, men to pěkně od sebe koukám. Zrychlit. Do prdele. No, mě zabil jednou ranou, já jsem měl blbě postavený, no, já jsem nic dělat. Já jsem to neuložil, já jsem hovado. Ale je hustý, no. Tak ještě jednou. Počkej. Proč mu to bere nějaký to zdraví? Teď. Tak. Uděláme se si to tím nebo něčím jiným. Položení pasti selhalo. Aha, to selhalo. Aha, proto. On to moc nedává. No nic. Od toto bude lehčí teď s těma buffama. Tak. I hear you well enough. Jon Jonsson at your service. Tak. I stand amongst the righteous. I'm still here. At your order. Pardon, turn it with me. What is it now? I? Something he? Yeah. I'm pleased that you came across. I shall go forth at your command. Tak, to by bylo. Tak a
your order. Yes. What? Is there a griffin about? Tak. Debile. Keldor, no, pojďte. Jsem se tady zablokoval, já nemám úplně perfektně cestu. Keldor by to měl ustát. Nabuffovaný až do... Dobrý. Stále to nechápeš, nejen, že jsem měl trpět na věky v hrobce, ale zničení mé předchodné stránky si osvojil mou pravou podstatu. Teď jsem ale konečně stál osvobozen a se bude za tvou nerozvážnost sežehnout na popel. Jde milý. Já jsem volný, budeš první, kdo okusí mou sílu. Ty vole. Krása. Uvěznění. Aha, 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 aha. Báječně. Tak to je bez šance ještě, přátelé. No, tak jsme viděli, co dělá Demilich. On mě vlastně schodil všechny debuffy. Tak sem se vrátím až později. Dobrý. Takže to by bylo. Minimálně ty dva lichy jsme dali. A co nám teda zbývá ještě udělat? Dobrý. Tak, takže teď se musíme rozhodnout. A vzhledem k tomu, že máme Keldorna, jsme dobrá parta. No. Jdem se podívat na ten hřbitov, ať to tam máme natočený. Řefe, kdyby ho vraždil někdo. Marka má něco.
kamery, nic, musíme trošku větší level ještě mít. Tak, zkusíme hřbitov, co nám tady řekne ta svině. Taky tě zdravím, ale proč se scházíme na tomhle studeném místě, bylo to nutné? Počkej, kurva, to jsem nechtěl. Aha. Špatně. To chci uložit na velký safe. Tady je. Body. You have arrived. I had worried I might have to discipline Valen for failing to deliver her message. Tak. I am Bodhi, and I greet you warmly. Taky tě zdravím, ale proč se scházíme na tomhle studeném místě? Bylo to nutné? You may be concerned about why we must meet here. There are a number of reasons, only a few of which you need to worry about. First, I shall introduce myself. I am Bodhi. Pozor, Loktarno, cítím cosi nepřirozeného zlého z tohoto tvora, nezačíní si s ní, nebude z toho nic dobrého. I should outline what I intend. You are employed, of course, and do errands occasionally. No doubt you have questioned the intent of your employer on occasion. If you haven't, then you should. You work for these shadow thieves, on the pretense they will help locate your missing companion, Imuin. Yes, they are shadow thieves. And yes, they are as nefarious as you've probably heard. Nabízím ti jinou možnost, pomůžu ti najít tvou přítelkyni, řekněme za o 15 000 zlatých, je to o dost méně, než o kolik tě chtěli obrat stínový zloděj a shodou okolností tolik, kolik máš zrovna u sebe. Ne, jestli chceš do odlosti let tvaru Loktar, nechci s tím nic společného, to je vše, co k tomu můžu říct. Prosím tě, nepřijmej nabídku, můj příteli, čím déle tady zůstávám, tím hůře mi je, nemohu pracovat pro takovou bytost. Není to moc příjemné pomýšlení, že se dohodneme s touhle ženou, tohle místo je plné nemrtvých a asi daleko horších věcí, dělej jak myslíš, půjdu s tebou. Podivný obchod. A ještě nám to má ušetřit snahu, ne? Spíš to vypadá jako obchod s ďáblem. Asi bude lepší se znovu obrátit na ty hanebné zloděje. Dost. Přirozeně máš spoustu otázek. Ptej se o kouj svou zvědavost, když už ne svědomí. Víš toho o mě strašně moc, kde ses to všechno dozvěděla. Vím toho hodně o tobě, o tomto místě, Loktarno. Jsi ještě začátečnice a máš se hodně co učit. Dozajista máš určité pochybnosti o těch, co ti pomáhají. Nebudeš schopen odmítnout mou nabídku, i když budu vyžadovat jisté důkazy té oddanosti. Město vládne monopol a já mám v úmyslu ho rozbít. Chci, abys oslabila zdroje stínových zlodějů. Nejsem tak naivní, abych si myslela, že půjdou lehce zničit, ale hodně jejich členů se přidá ke mně. Nebudu nějak zastírat, co po tobě chci. Chci, abys zabíjela, chci, abys terorizovala. Musíš se sama rozhodnout, jestli na to máš. Vím, že 15 000 je hodně, ale dobře ti to vynahradím. Najdeš Imuen a k tomu získáš i pár magických cetek. Ujišťuji tě, že ti pomůžu najít Imuen a taky Irenika, ale ne proto, že ty to chceš, mám na tom i svůj vlastní zájem. Přidej se ke mně a můžeš se podílet na zničení největší zločinecké organizace na jejich odlubiny. Ti velcí zlí zloději budou zase tak kroci jako dřív. Myslím, že stínový zloději nabídou mnohem víc, když pro ně odstraním jejich konkurenci. A co když nevěřím nikomu? Dobrá, oni jsou zloději, ale ty jsi tak děsivá. Je celkem jedno, že nevěříš nikomu. Nyní bys si ale měl vybrat buď já nebo oni. Možná se to nezdá, ale měl bys myslet víc do budoucna. Když budeš pracovat pro mě, postavíš se mi jako srdce zločinecké organizaci, ale když budeš pracovat pro ně, postavíš se co něčemu velice děsivému, jak si podotkl. Prosím tě, jsou to zbytečné dohady, jsem rozhodně lepší volba. Budeš si moc dělat, co chceš, budeš mít moc, které se budou bát. Přišel čas se rozhodnout, nemůžu dál čekat a mluvení mě už unavuje, vyber si sám, páni, kterým sloužíš, nebo paní, která tě nechá je zničit. Nevěřím ani tobě, ani ostatním, vím, že jsou to ďáblové, odmítám. To je škoda, dobrá, můžeš jít. Děláš si z lidí nepřátelé, až je ten správný čas, setkáme se znovu. Ano, až ten den přijde, počkáme si tady na tebe, démone.
Tak. Kdo to je tady tohle? Hej, co to? Proč se tu sakra plížíš uprostřed týhle podělaný noci? Dobrá otázka, co ty tu děláš? Mám tu nějakou prácičku, některý blbečkové mají ve zvyku pořivila své příbuzný a kámoš se spoustou zlata a jim už ty věcičky chybět nebudou. Víme, když je nevykopuje a udělá to nikdo jiný. Vylupovač hrobu, upovaž se rušit klid, opovažuješ se rušit klid mrtvých na posvátné půdě, za tohle rouhání zaplatí životem. Ale nepovídej, fakt. Hej, hola, hoši, máme tu potížistu. Proč střílím těma drahýma šipama? Tak. Whatever you want. Tak jeden. Padesát jedna, tak nám to akorát vyjde. Super, už máš přes 15 tisíc a nemusíš sbírat dál. Můj šéf změnil názor a vezme si jenom 15 tisíc. Zajímavá cena, bych řekl. Ano, tady máš. Má paní a dávej bacha, nesnáší hlupáky. Abych našla Irenika i Moen, musím požádat pomoc Gala Bala a jeho společníky napřed, ale musím dát dohromady směšnou částku. Jo, jo. To je hotovo. Tady máš klíč k stínovým pánovi, najdi tajní dveře v prvním patře cechu stínových zlodějů v docích. Je to barák z oranžových cihel na západ od vstupu do doku, to už víme. Pamatuj, severozápad doku, i když to zní divně, tak stínoví zloději jsou to nejmenší zlo. Ten muž nás spojil se stínovým zloději, i když je život své přítelkyně v cásce, tohle nepřipustím. Další zloděj, co pak musím být ve své společnosti zatahován do tak bezbožných spolků loktarnou, doufám, že ne, jelikož mi začíná docházet trpělivost. Allies are expensive in the city of coin, but you are certain you have made a wise investment. Through Galen Bale, you have purchased the aid of Aaron Linvale, Shadow Master of Athkatla. As ominous as that may sound, you have little other choice. Already you have felt the influence of those working against your search for Irenicus. Tohle to je jedna z nejlepších scén ve hře. Hold. What was that sound? You too, the new prisoner. He's escaped. What? When? Where is he? He's in the lower. Gods, no. He comes. He's here. I cannot be caged. I cannot be controlled. Understand this as you die, ever pathetic, ever foolish. Hello, little one. You and I have a great deal to do. What are you planning? Not to worry. Nothing worse than what I shall do to your friend. No, takže Irenicus uprchl z jakéhosi vězení. Tak jo. Kapitola třetí. Hm.
No, takže tady se odhalilo, co je body. Za dobu strávnou v Atkatle a při mých dobrodružství ve městě i okolí jsem viděl náznaky velkého boje mezi stínovými zloději a někým jiným. Cechem plným vampíru a možná i většího zla. Nepřátelé stínových zlodějů jsou nyní mými nepřáteli, tím jsem si jist. Gailan mě s klíčem poslal se za stínovým pánem, který ovládá celou mocnou organizaci stínových zlodějů, Aranem Lindvalem. Je to mnohem přijatelnější než pomoc od vampíru, ačkoliv pochybuji, že zlato pro Gailan bylo jedinou cenou za pomoc stínových zlodějů. No jo, no tak jdem. Tady už to známe. Tam jsme řešili, že má Evara a podobně. Teď se dostaneme někam, kam se dostaneme jedině, když se rozhodneme. Tady někde je ten tajný vchod, že? A já nevím kde. Kdyby tady. Jan Jansson at your service. Pardon, turnip reflex. Co to všechno umí tady? Počkej, tak to je blbost. Zeptáme se ho. I thank you for your assistance, but I am done with you for now. Leave me to my work. You sound got it. Yes. Of course. No to je, ale. What? Is there a griffin? It shall be done with skill and care, if not brevity. No. If that's what you want. What? Tady není. You must gather your party before venturing forth. Whatever you desire. Říkal v prvním patře, ne? Tady. V přízemí tam má být, no ale to je jedno. A jsme tady. Takže přátelé, Tasa, Kuchul, Micu. Cech stínových zlodějů, cech stínových zlodějů. No a co se bude dít tady, to se dozvíme v dalším videu, ono je 59, takže já bych tohleto video chtěl ukončit přesně. No děkuji vám za pozornost, brzo už se snad dostaneme do další části hry, kde ona nebude ve městě. A jo, těším se s vámi na další video. Zatím čau.